Pablo Escobar, celým jménem Pablo Emilio Escobar Gaviria, Platão Plomo, známá hláška Pabla ze seriálu Narcos a taky z jeho reálného života. Minulé podobné video se vám docela líbilo, takže dejte okamžitě odběr. Zbraní si nevšímejte, jsou tu kvůli zvířatům, máme tu menší zoo, chcete se mrknout? Vyděsil jste nás k smrti, vyřiďte hostiteli, že takhle se hosté nevítají. Hned jak ho uvidí. Kdo to vůbec byl a jak se k těm miliardám dolarů týdně dostal a co ho dostalo až na úplný konec? To vše se dozvíme v dnešním videu. Pablo Escobar, narozen 1. prosince 1949 v Rio Negru, Kolumbii, 4 roky po druhé světové válce. Narodil se jako třetí ze 7 dětí farmáře Abela de Jesus Escobara a učitelky Hermildy de los Dolores Gaviriové, Berriové. V několika letech života nazývaný také jako El Doctor, El Patron nebo Don Pablo, největší kolumbijský narkoman. V roce 1989 se dostal do časopisu Forbes na 8. místo v žebříčku nejbohatších lidí planety. Jenom jeho majetek je odhadován přes 30 miliard dolarů, nebo také 675 miliard 405 milionů korun českých. A to je jenom majetek. Vy byste chtěli vědět, kolik to je peněz asi, co? Takže například hodnota celé České republiky, když bychom chtěli tak nějak jakoby všechny obyvatele rozprodat na náhradní díly, neboli na černém trhu, by byla 496 miliard korun. To je 73% Pablova majetku. Na konci července 2024 byla hodnota všech peněz z České republiky vypočítána na 10,5 miliardy. A to je 1,5% celého majetku Pabla. Marina Bay Sands je nejdražší budova na světě s hodnotou 8 miliard dolarů, nebo taky 180 miliard. Tuhle budovu by si Pablo mohl koupit skoro 4x. Ale aby jsme nezůstali jenom u jeho majetku, tak se vrhneme i k penězům. Peněz měl hodně, že je musel začít zakopávat, když v roce 1992 byl na útěku před policií, tak jeho dceři byla zima. Jediné, co měl u sebe, byly peníze. Tak vzal z tašky 2 miliony dolarů a zapálil je. Jeho rodina vlastnila 97% půdy v Kolumbii a surovin včetně dolů, ropných vrtů, kávových a banánových plantáží a tak dále. A za co vlastně samotný Pablo utrácel? Například na svém pozemku měl vlastní zoo nebo i celý dinopark. Taky si udělal vlastní býčí arénu. I věznice, ve které byl potom zavřen, tak si postavil sám za svý peníze. Vlastnil několik letadel, pro které si nechal postavit letiště s hangárem, auta, motorky, údajně vlastnil i auto Rolls Royce Phantom, také si nechal za x milionů udělat zlaté šperky a cihly, diamanty a i jiné fashion předměty. Něco z jeho života. Ve 13 začal kouřit marihuanu, v roce 1966 předčasně opustil školu, žral hlavně fast food jídla a pil na alkoholické nápoje, to vedlo k obezitě. Ve věku 20 let začal krást auta, pak začal s únosama. V roce 1971 unesl průmyslníka Diego Echavarriu a po obdržení výkupného ho zabili uškrcením. Pablo upoutal pozornost bezpečnostní služby DAS, která ho zatkla v květnu 76. Agenti DAS našli u něj 39 kilo kokainu v náhradní pneumatice auta. Jelikož ho tato situace nasrala, tak další rok nechal zabít agenta DAS, který ho zatknul. Od této chvíle se Pablo řídí heslem Plata o Plomo. A jestli se chcete vrátit zpátky k penězům, tak kdybyste po dobu 60 let měli každý měsíc výplatu 30 tisíc čistýho, tak Pablo by to viděl za asi 10 minut. Začátek drog. Na začátku kokainu začal obchodovat s dodavateli pasty z koky, Peru a Bolívie. Převážně měl kontakt na narkobarona Roberta Suarez Gomez. Ten zpracoval listy koky až po pastu. Nejchudší narkobaroni si míchali pastu s benzínem, říká se tomu bazooka. Pastu prodával Pablovému kartelu Cartel de Medellín v hodnotě 9000 dolarů za kilo. Pablo následně transportoval pastu do Kolumbie, kde ve svých laboratořích upekl na kokain, který v USA prodával v hodnotě 30 až 60 tisíc dolarů za kilo. Nadále, když se vyrábělo několik tisíc kilo kokainu každým týdnem, tak se i v USA zaterasila dálnice, na které potom přistálo velké dopravní letadlo, které místo prostoru pro zavazadla měl prostor plný kokainu. V roce 1976 se Pablo oženil s 15-letou Victorií, s níž měl dvě děti, syn Juan Pablo
a dcera Manuela. Vězení. Vězení, které si sám postavil pod názvem La Catedral, ho hlídalo hromadu lidí z armády, kde měl už dožít. Přesto měla věznice jen 3 zdi, čtvrtá nebyla a tak si Pablo mohl kdykoliv odejít, kam chtěl. Stále jeho přátelé z kartelu prodávali kokain, ale už v menších dávkách. Pablo, aby nebyl hozen do vězení v USA, nabídl 10 miliard dolarů. V roce 92, jak už jsme zjistili, utekl z vězení. Hrozilo mu totiž, že bude přesunut do normálního vězení do USA. Smrt. Při útěku se podíleli ho najít jednotky Delta Force a později i Navy Seals. Byl zabit na střeše jedné budovy v Medellíně, kde utíkal před armádou, která ho pomocí hovorů s jeho rodinou vypátrala a zastřelila. Někdo si myslí, že ho zabil někdo z medellínské policie, někdo si zas myslí, že ho zabil člen z Delta Force. Je tu ale i pravděpodobnost, že se zabil sám, protože své rodině řekl, než padnou do rukou spravedlnosti, radši se sám střelí přímo za ucho. Místo pohřbení bylo také v Medellíně, kam přišlo přes 25 000 lidí a z toho víc než polovina brečela. Pohřeb trval 2 dny.